Otrokovickou besedou zněl v sobotu odpoledne smích. Zásluhu na rozesmátých obličejích návštěvníků měli tři odvážní vypravěči vtipů a dalších pět jednotlivců či skupinek, kteří šli z kůží na trh a se svými scénkami nebo písničkami se přihlásili do pátého ročníku otrokovického frkobraní. Některým se dařilo lépe, jiným o něco hůře, všichni ale dokázali rozesmát publikum. No, teď jsem zapomněl, jak je to dávno. Skoněnil. Otrokovické frkobraní vymysleli v Otrokovické besedě před 5 lety jako soutěž humoristických scének a vtipů. Jedná se o opravdu nezvyklé klání, které si klade za cíl dát šanci méně známým vypravěčům a vykouzlit dobrou náladu u diváků. Pro případ, že by se to nepovedlo samotným účinkujícím, vsadili pořadatelé na jistotu a humor spojili s vínem, jehož ochutnávka festival doplňuje. Jak nás ale ujistil ředitel besedy Marek Obdržálek, úroveň jednotlivých čísel se rok od roku zvyšuje, takže návštěvníci pořadu i porota se dobře baví. Ceny letos získali Karel Blažek, Václav Hučík, Michal a Karel Bartovští a v hlasování diváků uspěli Verichovci. Po skončení soutěžní části festivalu vystoupilo divadlo z družebního slovenského města Dubnica nad Váhom, které uvedlo Tajovského hru Ženský zákon. Kolem 190 běžců se sešlo v sobotu dopoledne na memoriálu doktora Josefa Podmolíka. Závodilo se ve všech kategoriích od žákovských až po seniory a hlavní trať měla délku půl maratonu. Právě Josef Podmolík patřil k českým reprezentantům v maratonu, které později také v Otrokovicích organizoval. Když došlo k té smutné události, že nás opustil, tak vlastně jsme se rozhodli na uctění jeho památky obnovit tu tradici maratonskou, nicméně na té poloviční trati, tak aby prostě se mohlo zúčastnit širší plejáda těch závodníků. Trať dlouhá přes 21 kilometrů vedla letos jinudy než v minulých letech. Kvůli změnám v dopravním značení v centru města ji organizátoři nasměrovali k Baťovu kanálu. Nastoupilo na ní 68 vytrvalců a dalších 49 závodníků ji absolvovalo formou sedmičlenných štafet. Mezi výkonnostními závodníky překvapil domácí borec Vlastimil Bukovian. Ve svých 50 letech určoval tempo závodu a nakonec doběhl třetí. Závod byl dobrý, jednak, že ta trať je úplně nová, začíná být docela zajímavá, protože vidíte jednak soupeře na trati a jednak je ta trať poměrně rychlá. No, škoda, že nebyla konkurence. V takticky vedeném závodě předběhli v posledních stovkách metrů domácího veterána Radoslav Šíbl ze Zlína a vítěz závodu Přemysl Žaludek z SC Titan. Čekal jsem prostě, jak se bude vyvíjet to čelo, hlídal jsem si to s nějakým 10-metrovým odstupem. Poslední dvě kola do cíle se začalo poměrně zrychlovat, taktizovat, takže jsem si propracoval místo na druhou pozici a v podstatě v závěru jsem si to pohlídal tím, že jsem poslední rovinku 200-300 metrů vyspurtoval. Kromě běžců se memoriálu Josefa Podmolíka zúčastnilo také několik inline bruslařů, kteří se vydali na měřenou výšku, nazvanou pořadateli zamykání bruslí.